Ahoj děti, na straně 5 jsme se propočítali již ke čtvrtému cvičení. Jednoduché zadání. Ano, počítej. Když si prohlížím tohle cvičení, tak si říkám, že to, o čem jsme si vypravovali v předchozím třetím cvičením, vám tady pomůže. Tak schválně, jak to dokážete aplikovat. Prosím, přerušte video samostatně. Vypočítejte a potom si porovnáme řešení. Tak, výborně, máme. O co tady šlo, že nepočítáme jenom příklad 4 plus 7, ale počítáme s jednotkami. 4 litry plus 7 litrů rovná se. Ano, 11 litrů. Tak máme to dobře? Máme, tak teď se podíváme sem, ale teď, když se dívám na těch 11 litrů, říkám si, že je dobře, že píšete psacím písmem, protože tohle je vlastně další jednička, ale vám se tahle podoba nemůže povést, protože vy to napíšete 11 litrů takhle. 16 hektolitrů minus 7 hektolitrů rovná se 9, hektolitrů, 13 litrů plus 8 litrů rovná se 11 litrů. Tady to vypadá takhle lépe. Prostřední sloupeček 2 hodiny plus 9 hodin rovná se 11 hodin 18 minut minus 9 minut rovná se 9 minut, tak to je hezké. 4 hodiny plus 8 hodin rovná se 12 hodin a pozor, stupně Celsia. 3 stupně Celsia plus 9 stupňů Celzia rovná se 12 stupňů Celzia, to se člověk napovídá. 17 stupňů Celsia minus 9 stupňů Celzia rovná se 8 stupňů Celzia a 4 stupně plus 9 stupňů Celzia rovná se 13 stupňů Celsia. Máme hotovo, výborně. Chyby v příkladech nebyly ani v jednotkách, no tak to jste borci.